Ahoj, jsme kapela The Tap Tap a máme skvělou písničku Moje volba, kterou právě poslouchám. K tomu, abychom k ní mohli udělat animovaný pirátský klip, nám chybí 150 000 Kč. Když nám s tím pomůžete, vznikne výborný video a navíc tím podpoříte i naše turné spojené se sbírkou na dostavbu Jedličkova ústavu. Taky můžete získat spoustu super cen z našeho e-shopu, tak ahoj!